Čau lidi, vítejte u našeho druhého videa, dneska půjde o challenge. Čapy bany, máme tady. Takže si vezmu ty bonbony, misku a můžeme začít. Jde na to, je. Číslo 1. Čapy bany. Čapy bany. 2. Čapy bany. Čapy bany. Čapy bany. Číslo 4. Čapy bany. Čapy bany. 5. Čapy bany. Co? Tak, já už jsem prohrál, protože já už jsem si dal. A mám pokračovat. Jo, jasně. Dobrý. No, takže to je všechno. My jsme si dali. A děkujeme za odběry, sdílení a lajky. Děkujeme. Tak do příštího videa. Čapy bany.